No tak, nevím, já jsem měla takovou myšlenku, že je poznat, že si tady. Ale jen řekni myšlenku. No, já jsem chtěla vzpomenout člověka, které je jeho jméno. Já bych jenom doporučil samozřejmě vám, abyste se koukali nahoru na letadlo, ale i ten soubor, tady na trávě se máme. Sami vidíte, že Harrison Ford je přítomen. Musíte si pustit 5 filmů. Mamu modrý svět a Indiana Jones 1, 2, 3, 4. A až potom si můžete jít lednout. Zase s těma filmama ještě neskončil. Určitě ne. Tak a my jdeme na Blackieho. Slovovali jsme vám, že uvidíte dneska vystoupení helikoptéry, která bude mít, nebo se svým programem tady v Pardubicích premiéru. A je to ta helikoptéra s tím pilotem, který dokáže za první teda samozřejmě na této helikoptéře lítat akrobaci. A jako jeden ze zásadních prvků v tom akrobatickém vystoupení, tak je salto. Salto s helikoptérou, salto s vrtulníkem.